Vítám vás u dalšího tréninku, tentokrát zase z vnitřního prostředí. Dneska se budeme zaměřovat na rolové variace, takové trošku pokročilejší a zajímavější, hlavně ty, které se vám líbily na streamech, a trošku to vykompenzujeme nějakým cvičením na nohy. A jo, na tohle se dneska zaměříme. Začneme teda zahřátím a spojíme teda jak ty nohy, tak ty role. A budeme se zahřívat tím, že budeme skákat do výšky a budeme to kombinovat s kolíbkou. Ukážu, vyskočíš, kolíbka na záda, zpátky, vyskočíš, kolíbka na záda a tak dále. A tohle to uděláš 11krát. Až tohle budeš mít, tak to stejné do boku. Šťup, na záda a zpátky, nahoru, na druhou stranu a zpátky. A tohle to opakuješ 11krát zase na každou stranu a to celé uděláš 3krát, to znamená 3 dozadu, 3 do boku na jednu, 3 na druhou a zase, 11 dozadu, 11 do boku na jednu na druhou, potom znovu a znovu celé v kuse 3krát. Máme po warmupu, teď se rozcvičíte, zase každý sám, to už znáte, potom co budete rozcvičení, nás čeká specifická rozcvička a to bude takové válení na zemi. Půl minutky, nebo vemte si nějaké stopky, nějaké hodinky, mobil, cokoliv, kde si můžete nastavit teda čas půl minuty. Půl minuty se budeme teda válet na zemi, jakékoliv pohyby, úplně různé, je to na vás, jo, ukážu nějaký příklad, třeba šup. A tak dále. Půl minuty se zkrátka hýbeš, takhle tak na zemi, ať trošku připravíme tělo na ten rolej. A až tohle budeš mít, to stejné půl minuty se zavřenýma očima. Jo? Takže zavřeš a zase stejné věci děláš a tak dále. Já zkus být trošku kreativní, vymyslet nějaké opravdu náhodné pohyby, ať to není roll dopředu, roll zpátky, jako back roll a tak dále, ale jo, vymýšlej. Úvodní část máme za námi, čeká nás hlavní část. Na tu hlavní část si připravte nějaký předmět podle toho, jak zvládáte roli, dive roli a tak dále. Budeme totiž přesto dělat i dive roli, takže si vyberte nějakou vhodnou výšku. Já jsem si tu vybral tady tuhle tu bílou židli. A bylo by vhodné potom na ty pokročilejší variace, které budeme dělat, si vzít i nějakou, pokud máte žiměnku, pokud ne, tak madraci třeba vemte z postele, položte si ji na zem a můžete zkoušet na to, pokud se bojíte to i na tvrdém. My tam máme krásný žiměnku. Tak, předtím, než přijdeme na ty pokročilé, zajímavější variace, tak si vyzkoušíme ty základní. Vždycky každý pohyb uděláš 3krát na obě strany, na oba ramena, jo? Začneme klasickým rolem, jinak se probudíme trochu, šup, to stejné potom na druhé rameno, hop, tohle uděláš 3krát na každou. Až tohle budeš mít, tak se postavíš na tu svoji překážku a zkusíš to udělat z výšky dolů. Pohyb. Zase, jedno rameno, znovu. Až budeš mít toto, tak nás čeká kong do rohu, že se rozběhneš před tu židlí, odrazí se kongem přímo do rohu. Šup, šup. A to stejně zase na druhou stranu. Tak jo, 3krát na každou. A poslední, základní variace teda dive roll, takže přes židli no contact. Šup. To stejně na druhé rameno. 3krát na každou. Tak jo, základní variace rolu jsou za námi. Přicházíme na další část a to budou ty pokročilejší variace. První z nich bude paša roll od paši z Farangu. Ten roll vypadá takto. A tohle se pokusíme teďka naučit, řeknu nějaký postup, jak bych se to mohli zkoušet a jo, stačí potom jenom drillovat. Jak jsem říkal, budete potřebovat teda nějakou madračku nebo žíněku a začneme tím, že si dřepnete na tu matraci a vyzkoušíte takový zpětný role. Ukážu nejdřív, jak to vypadá. Jo, je to taková malinká kolíbka, protože tenhle pohyb tam budete při tom velkém pašarolu potřebovat. Protože se tam vracíte na ty ruce a potom ten rol pokračuje dál v tom pohybu. Takže, dřepneš si, položíš si ruce a důležité je v tomhletom pohybu, jak začnete pokládat jedno rameno, tu ruku spát co nejvíc takový k hrudníku a dávat to záda na to místo, kde máte ty ruce. Abyste se nestáčeli, ukážu, co se stane, když to takhle neuděláte. No. Šup, a jsem tady. Jo. Takže se snažím dávat ta záda přímo na ty ruce, aby ten rol šel přímo zpátky.
No, tohle si pár kart zkoušejte, až to budete mít rovné. Tak přijdeme dál, zkusíme do toho dávat malinký obraz. Vyskočíte a zpátky. Tam trošku víc vyskočíte, šup, šup. A to je ten základní pohyb. Pro se k tomu už jenom přidává odraz, který je s takovým zajímavým kopem, ten si teďka nacvičí. Rozbíháte se, odrážíte se z jedné nohy. Pokud děláte rola na pravé rameno, tak se odrážíte z pravé nohy, pokud na levé, tak z levé. Rozběhnete se, pravá noha je na zemi a druhá kope a tělo jde do protirotace. Jo, noha, ta levá noha kope na pravou stranu, moje tělo jde na levou stranu. Položíte jenom ruce, ten odraz vypadá tak. Šup. Jo, tohle si teďka vyzkoušíte. Ještě jednou ukážu. Vleva do boku a ty ruce jdou na druhou stranu. A ty pohyby teďka stačí jenom spojit. Kopnete, jak tam máte položené ty ruce, tak už stáčíte tu ruku k hrudníku a záda popláte tam, kde máte ty ruce. Já ukážu. Tak, to bylo malinko křivé, ale jo. Často se vám bude stávat, že to začátku bude hodně křivé, třeba skoro 90 stupňů. A našel jsem na to takový trik. Nekopejte to mnoho rovně, ale zkuste se malinko vytočit, jako kdybyste chtěli koupat právě tam. Jo, tím se vytočíte trošku ten odraz a tím srovnáte ten rol jakoby. Jo? Takže ještě jednou ukážu, vytočím a dobrý. Za námi čeká nás druhá variace rolu a to bude suicide roll, taky vámi oblíbený. A překladuje to něco jako sebevražedný rol. Ukážu, jak vypadá. Jo, vlastně letíte jenom po hlavě do toho rolu. No a jak se tady tohle šílená naučit? Začněte tím, že si dřepete a ten suicide roll uděláte bez nějakou skoku předtím. Jo, klidně si ty ruce dejte někde k nohám a zkuste udělat rola bez pomocí rukou. To je základní věc, co byste měli zvládat. Až tohle budete umět, tak už se jenom potom odrážíš. Z začátku malinký skok, potom to oddaluješ a budeš mít nějaký takový dive roll bez ruku. Tak začít třeba takhle, šup. Potom půjdeš třeba dál. Hop. Jo, až skončíš někde ve větší vzdálenosti. A máš suicide roll. Je fajn u toho suicide rollu ještě se v tom letu napnout, o to víc lépe to vypadá. Takže další takové stěžení toho, no, když se odrazíš daleko, tak se ještě napni a hezky dopadneš na záda. Důležité je, abyste dopadali až na ty lopatky, nepokládejte tam ramena a snažte se vyhýbat hlavě, jo? Nepokládejte vůbec hlavu, je to docela nebezpečné. Takže předtím, než dopadnete na tu zem, je důležité fakt udělat klupičko. Dobře, tak jo, suicide roll je za námi. Technický blok je za námi, čeká nás teďka fyzický blok. Jak jsem říkal už na začátku, pocvičíme teďka trochu nohy, pocvičíme trošku více vytrvalostně, budeme dělat větší počty, protože jsou to přece jenom velké svaly. A začneme cvikem výpadem. To vypadá tak, než ze začátku stojíte, předkročíte, dáte si koleno až těsně k zemi, nebo můžete lehce položit, ale netřískejte jim a zpátky. To stejně potom druhá noha. Šup, šup. Jo, nevytáčejte koleny vůbec nějak dovnitř, ne, nic takového, snažte se jim mít rovně. A 21krát na každou nohu děláš ten výpad. Až to budeš mít, tak hned potom bez přestávky dřepy na celých nohách, paty jsou na zemi, rovná záda, snažíš držet kyčle, tlačíš ven. Jo, jdeš nahoru. Pokud začneš ohýbat záda někdy v průběhu toho pohybu, tak zastav tam, kde máš rovná, třeba dřepy dělej jenom takto. Jo, ale rovná záda jsou velmi důležitá. Tohle uděláš 31krát, až to budeš mít, potom už ti budou docela dost pálet nohy. Tak budeme dělat takový cvik, který jsme dělali na Darkside semináři, pár let zpátky s klukama. A je to takový křížový dřep, kdy jednu nohu dáte za tu druhou co nejvíce a takhle tak do kříže a jdete dolů. Děláte dřep a zpátky. To stejné potom na druhou nohu. Šup a zpátky. Měli byste hodně cítit zadek, protože se nám docela dost protahuje. Tohle uděláte 6krát na každou stranu. Až to všechno budete mít,
To znamená 21 výpadů na každou nohu, to znamená 42 dohromady, 31 dřepů a tady těch 6 křížových dřepů na každou stranu. Tak, to zopakuješ 3 plus 1 krát a věřte mu, že tě nohy budou pálet. To samozřejmě přestávky mezi sériemi, to je jasné. Tak jo, a přicházíme pomalinku k závěru, už si malinko zase odpočinem, čeká nás takový cool down a bude to taková verze pádů, budeš se snažit nacházet nějaké pády, které tě nestojí moc energie, zkrátka jenom odpadneš a nemělo by tě to ani bolet, je fajn si vzít zpátky třeba tu matraci, ať je to takové příjemné ukončení na závěr. Začneš tak, že se postavíš před tu matraci nebo na začátek té matrace, stojíš a padáš přímo rovně a snažíš se udělat nějaký jako rol, nějaké skutání, tak aby tě to nebolelo a aby tě doneslo moc energie, takových cíplý pád, jo? Třeba. Až to budeš mít, tak potom se otočíš o 45 stupňů, budeme dělat celou 360, takže vždycky o tu osminu a zase padáš tímto směrem. A jo. To stejné potom. Pravý úhel, 90. Šup. Zase, když o trošku více. Jo, a to stejné. Pořád takhle tak. Padáš o těch 45 stupňů. Klidně si to zopakuj víckrát na ten jeden směr, třeba třikrát na každý, nebo si to udělat jenom jednou, jedno na tobě, počty jsou tvé. A potom můžeš plynule přejít ke stretchingu a po stretchingu budeš mít po tréninku, takže děkujem, že jste trénovali s námi, že jste se koukali a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se.